Víte, kolik lidí chtělo vidět za posledních 5 let kouzelnickou show? 3, 2, 1! Krádež milionů. Pěkný. Je pro ně vzrušující hra. Pojď sem, kouzelníku. Miluju tvou show. Zbývá jenom zjistit, ať vám neutečou, kdo a proč FBI je spojil dohromady. Kdo je to kdo? Někdo, kdo je připraven vše obětovat. Film týdne. To není možný. Tak tohle jsem fakt nečekal. Podfukáři. V úterý ve 20:15 na Joj Cinema.